Moje byla už po třetí, pane bože, co tam budu dělat? Zase. Moje to je dost, jako po 10 letech. Jo, je to samozřejmě příjemný, protože jako většinou ty chvíle jsou tady prima. No, já jsem na lyžování, ne? Na snowboard a možná na to, že Tomáš je můj manažer. Jašišmarja, to zní hrozně. Tyjo. To bych snad, to doufám, se nikdo nezeptá. Tě, to je dobrá otázka. Tyjo. Máš něco? Já nevím. Mohli bychom se ho zeptat, jestli neměl problémy s tím, že má stejný jméno jako já, tyjo, někdy. To je moc prima, že jsme tady jakoby na tom, na té polovce. Já jsem si myslel, že sem přijdeme a bude to jakoby úplně poprvé a teďka budeme už natrénovaný. Já se cítím dobře. Já už nervozitu skoro nemývám. A hlavně, když člověk ví, že je první host, tak doufám, že je to taková trochu jistější, že to... Že nás nezničí. Jo.